Začaly prázdniny a já vás vítám u jejich prvního vydání Orlovských minut. Doufám, že si užíváte léto. Vítejte u obrazovek. Orlovské minuty by bez rychlého přehledu nemohly začít. Dnes se podíváme například na oslavu 102. narozenin. Ukážeme vám loučení deváťáku se základní školou a uvidíte i zrekonstruovaný reliéf, který zdobí Dům dětí a mládeže. I dnes toho však čekejte více. Právě začínáme. Je dlouholetou tradicí, že představitelé města gratulují k životnímu jubileu svým občanům. Nejinak tomu bylo i v případě obyvatelky domova Vesna paní Marie Konkolové, která oslavila 102 let. A věřte, že tento věk byste jí určitě netypovali. Město Orlová nezapomíná ani na své starší spoluobčany. Je dlouholetou tradicí, že představitelé města gratulují k životnímu jubileu svým občanům. V minulých dnech se slavilo v Orlovském domově seniorů Vesna. Kytici i další dary předali místostarostové bakalářka Naděžda Kubalová a pan Miroslav Koláček. Klientům Vesny nezapomněl pogratulovat ani její ředitel inženýr Vít Macháček. Neuvěřitelného věku dosáhla seniorka paní Marie Konkolová, která oslavila úctyhodných 102 let. Narodila se 7. června 1920 v Polsku. Chvíli žila v Dolní Lutyni a když se provdala, byla 70 let občankou Doubravy. Stále je v plné duševní svěžesti. Usmívá se, vtipkuje, sleduje televizi a komentuje aktuální dění. Nohy už jí neslouží, ale s pomocí invalidního vozíku se dostane tam, kam potřebuje. Je velmi společenská, má ráda usměvavé a vtipné lidi. Necítí se sama, protože, jak říká, ve Vesně našla několik přátel a hlavně usměvavý personál. Rodina ji pravidelně navštěvuje a přináší dobroty a dobrou náladu. Jak trávíte volný čas? Volný čas? Čtu nebo pletu, jsem říkala, pletu ponožky a nebo čtu. A já už jsem se loni ptala na recept na dlouhověkost, tak řekněte mi, co byste poradila našim divákům, jak by člověk měl trávit ten čas nebo ten život, aby se tak krásného věku dožil. Člověk tak žije, když ho žijete, možná, že se obudíte, obudíte sladký život. Senioři jsou skupinou společnosti, která si zaslouží nejen naši pozornost, ale i poděkování. Vedení města Orlové si to plně uvědomuje a proto pravidelně navštěvuje jubilanty i v domovech seniorů. Jak sami radní říkají, každý z našich seniorů odvedl pro tuto společnost obrovský kus práce. Mnohé z nich to stálo nejen čas života, ale i zdraví. Mnozí jsou také odkázáni na pomoc svých blízkých nebo sociálních služeb a je na nás, abychom jim podzim života zpříjemnili a zpestřili. I předloni řekli, že se budeme vidět ještě další roky. A vy to plníte, já to plním. Takže, blahopřeji. Ukončení povinné školní docházky a vstup do další etapy života v podobě středoškolského studia je velkým okamžikem. Právě proto se deváťáci ze základní školy U Kapličky rozhodli uspořádat oslavu ve velkém stylu. Naše televize u toho nesměla chybět. Tak jako každý rok, tak i letos se žáci 9. ročníků slavnostně loučili se svými spolužáky a pedagogy. Na závěr školního roku si deváťáci z základní školy U Kapličky připravili sportovní den pro své mladší spolužáky z prvního stupně. Připravili několik sportovních stanovišť, u kterých mohli předávat své znalosti a zkušenosti dětem z prvního stupně. Další den již došlo k samotnému slavnostnímu aktu. Ten se konal vždy v prostorách Domu dětí a mládeže, ale z důvodu rekonstrukce se akce přesunula do prostor základní umělecké školy. Já bych chtěl našim žákům popřát co nejvíce úspěchů v dalších studiích, ať už na střední škole nebo v nějakých učňovských oborech. Poděkovat hlavně rodičům za to, za výbornou spolupráci s naší školou, za to, že se věnovali svým dětem a že jsme to dotáhli společně s pedagogy do úspěšného konce. Velký dík patří panu řediteli Vioralovi za to, že nám umožnil uskutečnit tuto akci v základní umělecké škole, protože naše tradiční místo Dům dětí a mládeže je v současné době v rekonstrukci.
Pak už závěr školního roku patřil rozdávání vysvědčení. I za naši redakci bychom rádi deváťákům popřáli hodně štěstí do nové životní etapy a zároveň pogratulovali všem dětem, které úspěšně zakončili tento školní rok. Zároveň bych chtěl popřát našim žákům krásné letní prázdniny, ať si ji ve zdraví užijí a v pohodě v září, ať můžou nastoupit do dalších studií. Přejeme hezké prázdniny bez úrazů a budeme se těšit v dalším školním roce. Staré české přísloví praví, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Ví o tom také na základní škole Karla Dvořáčka. A nejen proto uspořádali Evropský den jazyků. Na základní škole Karla Dvořáčka to opět žilo. Slavil se zde totiž Evropský den jazyků. Tak dnes pořádáme Evropský den jazyků, nebo taky tomu říkáme Mezinárodní den jazyků. A pořádáme ho už po několik let ve spolupráci s IMKou Orlova, která nám vždycky doporučí nebo sežené cizince, s kterýma máme projektový den. Ten se vlastně odvíjí tak, že máme vybrané tři různé třídy, různé ročníky a každá třída si připraví nějaké informace o České republice pro tyto cizince a na oplátku cizinci zase vyprávějí dětem o své zemi. Cílem Evropského dne jazyků je oslava jazykové a kulturní rozmanitosti v Evropě a podpora celoživotního učení cizích jazyků. Tak dobrovolníci, s kterými se zde dneska můžeme potkat, jsou ze dvou zemí Evropy a Asie. Máme tady dobrovolnici, která je z Itálie, Michaela, a máme tady dobrovolníka Irakliho, který je z Gruzie, tedy z bývalé země Sovětského svazu, která se ale nachází v Asii. A tyto dvě osoby jsou jenom malý vzorek z mnoha dobrovolníků působících v České republice, kteří tady působí ve sborech Solidarity a jsou v různých organizacích po celém tomto státě. A v podstatě působí jako dobrovolníci v různých oblastech. Dobrovolníci si nevybírají jen zemi, ale hlavně projekty. A ty projekty jsou pro ně klíčové, protože podle toho projektu si vybírají destinaci, místo a podobně. Pro děti je tato zkušenost velmi přínosná. Nejenže se dozví o evropských státech spoustu zajímavostí, ale hlavně se vyzkouší živý dialog v angličtině. Co se vám nejvíc líbí na České republice? Nejvíc asi tohle místo. Zelené zahrady, zelená místa, která zbližují lidi a kde se cítím být součástí komunity, ve které spolupracují mladší i starší generace. A dala ti tato návštěva něco, co bys ráda sdělila svým známým doma? Ano, například pokud by chtěli strávit čas na klidném místě v dobrém počasí, kde není ani moc teplo, ani zima, tak je to tady zkrátka krásné. Jaké jídlo nebo pití tě nejvíce zaujalo? Tady toto, nepamatuji si název. A samozřejmě pivo. Mně se líbily, jak říkala o svém městě a o její zemi. Tak mně se celkově líbilo to, jak mluvila o svém městě a jak nám dokázala povyprávět nějaké příběhy, třeba kde se narodila tak. Chytit zlatou rybu je určitě snem každého rybáře z pohádky. Rybáři v Orlově však měli za cíl ulovit co největšího kapra, případně amura. Konaly se totiž kaprářské závody na Kozím Becírku. Čtyřdenní kaprářské závody přilákaly hned několik nadšenců rybolovu. Na Kozím Becírku se utkalo 12 týmů, které měly chytat pouze kapry. Soutěžní týmy si však nakonec odhlasovali i povolení k chytání amurů. Chytalo se celých 72 hodin non-stop. Celé závody pořádala místní organizace Orlová. Jednalo se o první závody na svazové vodě v Orlové, které trvaly tolik dní. Přihlášených 12 týmů mělo po celou dobu zajištěno teplé jídlo, o které se staral předseda rybářského svazu pan Josef Pop. Celou organizaci si vzali na starost pokladník Tomáš Sliva a jednatel Pavel Beliančín. Hlavním rozhodčím byl Marcel Košarek. Všechny týmy si užili skvělý lov, ale vítěz mohl být jen jeden. První místo získali Martin Bařina a Petr Sliva, kteří ulovili tři amory. Z toho největší měřil 96 cm a vážil 6,6 kg. Ti si odnesli krásnou finanční výhru v podobě 15 000 korun.
Na druhém místě se umístil David Ferdian s Tomášem Vodlíčkem. Ti získali 10 000 korun. Udělena byla nakonec i zvláštní cena za největší úlovek, kterým byl kapr s váhou 7,06 kg. Toho ulovil tým číslo 2 a odnesl si tak 2000 v hotovosti. A plyšového kapra, kterého do soutěže věnovali manželé Kučovi z domova důchodců v Zimném dole. Chytili jsme amury, chytili jsme jich asi 6. 3 z toho byli bodovaní, jinak asi 2 by byli tež bodovaní, ale největší byli vlastně 95, 70, myslím 5 a 62. Spokojní jsme byli, menší kapry, ty kapři mohly být větší, víme, že tu jsou větší kapři, takže jinak spokojenost je. Bylo to složité chytání, chodili jsme do rakosy, museli jsme vyhazovat koupače, chodili nám do vody s koněma a tak dále, bylo to složité chytání, to je vše asi. Finanční částky byly poskytnuty Českým rybářským svazem místní organizace Orlová ze startovného. Zbytek získaných peněz bude použit na zakoupení trofejních kaprů do místní lokality. Chtěli bychom poděkovat tady hlavně předsedovi Josefovi, který skvěle vařil, odvedl dobrou práci, jo, jako má velké plus. A potom i tady panu jednatelovi, který toto všecko s náma uspořádal. No, lidi byli spokojení a těšíme se na příští rok. O rekonstrukci domu dětí a mládeže jsme vás v našem vysílání již několikrát informovali. Sami Orlované také mohou na vlastní oči sledovat, jak se rekonstrukce tohoto svatostánku dětských aktivit daří. Budova nyní také získala zpět zrenovovaný reliéf. Na novou fasádu budovy domu dětí a mládeže v Orlové se vrátil původní reliéf, který zrestauroval akademický sochař Marek Pražák. Přestože šlo o dílo poměrně zachovalé, na fasádě bylo bez údržby bezmála 32 let, působily na něj povětrnostní vlivy, chemie v ovzduší a došlo k rozpadu materiálu i korozi kostry. Autorem tohoto výrazného díla pod názvem Společenská revolučnost, které je pamětí místa a doby, je akademický malíř Jaroslav Kapec, známá a výrazná osobnost přesahující moravskoslezský region. S architektonickým řešením přišel projektant domu dětí a mládeže architekt Blažej Hejzer. Mimo jiné projektoval i sídliště v Orlové Lutyni. Reliéf je vytvořen z aluminia a z ušlechtilého materiálu, zvláště jeho sendvičové části jsou pojednány v neobvykle silné aluminiové hmotě s tloušťkou 10 mm a vrstvené přes sebe i ve třech vrstvách. Na vybraných částech je použita vzácná technologie roztaveného aluminia plamenem v ploše, čímž je docílena jedinečná struktura. Dílo je odborníky považováno za velmi hodnotné. Na temně šedé fasádě domu dětí a mládeže v Orlové působí zrestaurovaný reliéf opravdu krásně a monumentálně. Město opět prokázalo, že si váží uměleckých hodnot vzniklých ve zdejším regionu. Rychlé tipy končí další vydání Orlovských minut. Vy si užívejte léto, případně dovolené, a nezapomeňte, že na Orlovské minuty se můžete podívat i ze záznamu. Na viděnou opět příště. Číst se dá i ušima. Pro ty, kdo dávají přednost zvukovým knihám, si Městská knihovna připravila hned několik novinek. Celou nabídku zvukových knih najdete v online katalogu na www.knihovna-orlova.cz. Seznam zvukových knih si můžete prohlédnout také přímo v Městské knihovně, a to ve studovně na druhém patře. Lidé s čipovou kartou Odiskou pro cestování v integrovaném dopravním systému Moravskoslezského kraje Odis budou mít v létě vstup na 6 krajských hradů a zámků za polovinu. Bližší informace získáte na webových stránkách www.msk.cz. Upozorňujeme občany, že až do 24. července bude z důvodu rekonstrukce místy částečně a jinde úplně uzavřen provoz na ulici F.S. Tůmy, první úsek mezi ulicemi Karla Dvořáčka a ulicí Krátká. Druhý úsek je mezi ulicí Krátká a číslo popisným 1213. Označení uzavírky bude provedeno. Omlouváme se za způsobené komplikace a děkujeme za pochopení.